Jinda byl nějaký takový sklidněný, přitom je to podle mě tvůj trenérský největší úspěch, je to tak? Je to tak, Honzo? Ne, já jako musím říct, že můj největší úspěch životní byl, když jsem s Kladnem jako šéftrenér mládeže postoupil s 8 týmama v jedné sezóně. Tak to byl můj největší trenérský úspěch. To už se asi nikdy v životě nedočkám a jsem na to hrozně pyšnej. A tohle to samozřejmě... A to neříkám, že to byl můj úspěch. Stejně jako tohle to není moje zásluha. Je to zásluha celého týmu a toho, že jsme vydrželi na určitý cestě a samozřejmě v tom posledním utkání jsme měli štěstí. Je to velký štěstí a máme před sebou mistrovství Evropy, ale ještě spousty práce a já si myslím, že tohle mužstvo má solidní charakter a velmi dobrou fotbalovou kvalitu, ale ještě pořád si myslím, že ty hráči ani nevědí, co v nich ve skutečnosti je. A je na nás, aby jsme to z nich dostali a věřím, že pak se ten úspěch na mistrovství Evropy může dostavit. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.